Screening rakoviny děložního čípku probíhá jednou ročně v rámci preventivní prohlídky u gynekologa. Jeho cílem je včasné odhalení rakoviny. Účastnit by se ho měla každá žena od 15 let. Celá prohlídka trvá zhruba 20 minut a je plně hrazena ze zdravotního pojištění. Předem se na ní musíš objednat. Vyšetření se provádí pomocí tzv. Cytologického stěru z děložního čípku v rámci vyšetření na gynekologickém křesle. Stěr se odesílá do laboratoře, kde se zjišťuje, zda se buňky čípku nádorově nezměnily. Výsledky testů bývají hotové do 2 týdnů. U žen ve věku 35 a 45 let se dále provádí HPV DNA test, protože právě HPV je nejčastějším původcem rakoviny děložního čípku. Kdy jsi byla naposledy na preventivní prohlídce? Objednej se ke svému gynekologovi ještě dnes. Více informací najdeš na luno.cz. Video vzniklo za podpory nadace PPF.